Sledujte video a pozorně poslouchejte informace, které zaznějí. Ve videu je uvedeno celkem 14 chyb a vaším úkolem je rozpoznat mylné informace. Pokud si nevíte rady, připravte si učebnici nebo materiály, které přišly e-mailem. Nejprve ale zkuste sami, bez nápovědy. Rybí tělo je svým tvarem přizpůsobeno životu na souši. U ryb rozlišujeme 4 základní tvary těla, a sice dřetenovité, kuželovité, hadovité a sploštělé. Ryby, které žijí v proudech, jsou dobrými plavci a mají tělo protažené jako vrtule. Jedná se například o pstruha. Ryby, které žijí ve stojatých vodách, mají vysoké a z boku ostnaté tělo. Proto říkáme, že mají kuželovitý tvar těla. Typickým zástupcem těchto ryb je sejn nebo plotice. Ryby, které žijí u dna jako třeba sumec nebo vranka, mívají tělo shora sploštělé a proto mají ploštělovitý tvar těla. Ryby, které svým tvarem těla připomínají hada, mají takzvaný hadovitý tvar těla. Řadíme sem například u hořníka říčního. Ryby mají hlavu, trup a ocasní násadec s ocasem. Nenajdeme u nich krk, ruce ani nohy. Za to ale mají ploutve, které rozdělujeme na jednorázové a dvourázové. Ploutve slouží k udržování polohy těla, k pohybu nebo k udržování směru. Na hlavě ryb najdeme oči, žeberní víčko, nozdry a ústa. Rybí ústa mohou mít horní, údolní nebo spodní postavení, a to podle způsobu příjmu a typu potravy. V okolí úst může mít ryba vlásky. Jejich počet je důležitý poznávací znak. Například mník jednovousý má 4 vousky, sumec velký 6 vousků. Oko ryby má dvojité víčko, přestože ryby nemrkají. Tělo ryb bývá pokryto šupinami. Ty slouží k ochraně těla před poškozením. Podle letopočtu na šupinách můžeme zjistit věk ryby. Z druhů žijících u nás nemají šupiny pouze sumec jihokorejský, vranka obecná, vranka pruhoploutvá a sumeček americký. Ocas a ocasní ploutev slouží rybám k pohybu. U ryb se setkáváme s neodměrnou ocasní ploutví, kterou mají jeseterovité ryby, a souměrnou ocasní ploutví, kterou má například pstruh, kapr, štika a další druhy. Podle tvaru a typu ocasní ploutve můžeme ryby rozlišovat. A to je pro dnešek vše. Nezapomeňte nám dát vědět, jak se vám dařilo. Budeme se těšit příště. Ahoj!